Ahoj, já jsem Stick a vítám vás u dalšího videa. Klasický večírek se prostě bez pořádného dlabance neobejde. Tak se pojďme podívat na 20 věcí, které nesmí chybět na žádný český garden party. Chlebíčky. Hodně chlebíčků. Nejlepší jsou po ránu, když už jsou trochu oschlí. Lahoda. Pepřík. Pořádný kus mrtvýho zvířete, který je marinovaný v pivu a rožní se v centru veselí. Kýble hořčice, kečupu a křenu, protože to maso je většinou nějaký suchý a samotný se to přece žrát nedá. Tát s mini řízečkama, protože 30 kg masa je pořád ještě málo. Kozí rohy a feferonky, aby to mělo říct, ne asi. Nakládaný okurky a klidně i samotný. Velká mísa s ovocem, aby se to jakože vyvážilo. Ovoce je zdravý, ne? Jo, taky šopák. Protože ty otravní vegetariány musíte prostě ničím umlčet. Rohlíky a chleba. Přece to nebudeš jíst jen tak samotný. Na, vem si chleba. Hermelín. Nakládaný, grilovaný, na chlebičkách, na mísách. On je to fakt král síru. Bramburky. Křupavý blaho v mističkách, který se ráno rozmočí a nedá se to žrát. Buráky. Frčeli, když už sever válčil s jihem. A na české garden party frčej do dneška. Šunková rolka, ale pozor, tohle jídlo je určeno speciálně pro edici, tetička přijela po 2 letech a je hodně bohatá, nebo svatba. Větrníky. Sladká tečka na závěr musí být. Buchta od babičky. Na koho nevys byl větrník, ten se musel spokojit s hrnkovkou od baby. Buřty na pivu. To je pro ty, který nemají moc rádi sladký, ale dezert si neodepřou. Normální buřty. Protože když už se dogriluje, tak je večer vždycky chuť opít si špekáček. A bůsty na ohni jsou bůsty na ohni. Soudeček s pípou. No něčím se to přece zapít musí. Bohemka. Na zdraví. Slívka. Živio. Já vám děkuji, že jste se podíval na tohleto videjko. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když hodíte like. A budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co nesmí chybět na vaší garden party. Případně, jestli jsem se do nějakých věcí aspoň trochu trefil. Mějte se krásně a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Ahoj.